třeba, ale díky to tak, jak já jsem dal nahoru, tak hej, dívej se, víš, co mi dělá ten tlumič? Co? Něco jsem malom zabil s tím, vole. Co se stalo? Kapota jsem otevřela, přišel to mi povědět. Ale řeknu ti, ty piče, to blbne, vole. Jsem mu kapota otevřela. Počkej. Či to fakt, že není praské sklo? Hodně radši pomalu, hej. Ej, čo? Taký zvuček. Co to bylo, vole? Natáčko tam co? Kapota skřivěna. Ne, váží, vole. Neznal, co to je, vole. Hej, daj, máš na památku, vole. Co to fazila, to jenom. Fajný, ale... Má dobrý motor. A turní?